To je propagační stanice na kvasnice, jo, že my si pěstujeme svoje vlastní kvasnice a je to pro pivovar velice, velice důležitá součást. Jsme na šrotovně, kde se pneumaticky dopravuje slad, který se dále na vytřásadlech čistí od kamínku, od kovových nečistot a dál přes elevátor jde do váhy 5kg a klasického čtyřválcového šroťáku. To je ta historie, váha, šroťák. Tady jsme v takové nejreprezentativnější části pivovaru na Varně, která sem byla dovezena z pivovaru z Innsbrucku. Je to vlastně čtyřnádobová varna. Pátou nádobu jsme vydělávali dodatečně. Na jednu várku se tady uvaří 200 hektolitrů piva. Ta varna je automatizována, vlastně téměř vše. Můžeme se podívat na velín. Obsluha je vlastně jedna osoba, vařič piva, který obsluhuje celou varnu a je schopen uvařit 6 várek za den. Tady je šrotovna, kterou vidíme tady. Tady je scezovačka. Tu vlastně používáme pátou nádobu, ještě to je schovaná vzadu, že jo, to scezujeme. A na scezovačce zase teploty, tlaky, jaký jsou v prstenci a podle toho se scezuje hektolitry, rychlost průtoku vlastně. Tohle je mladinová pánev, tam prakticky už se hlídá jenom čas, doba chmelovarů, doby, kdy se má chmelit. A až je uvařeno, tak to jde z piláku na výřivku, aby si usadili kali vlastně. Pak to vezme přes chladič, schladí, tak klasí do skletva. Vlastně tady je celý proces vlastně na varně až po schlazení, než odejde hladina do sklepa na spilku. Tady se nacházíme v plynové kotelně, která zajišťuje páru pro varnu a stáčírny, sudu a lahví. Kotelna je plně automatizovaná, bezobslužná, jen vlastně na pager dochází obsluha v případě nějaké závady a podobně. Tady se nacházíme v hlavním starém ležáckém sklepě, kde pivo leží minimálně 3 týdny a více. Exporty, no, piva určená na export leží déle. Jsou to ještě ocelové tanky s úponovým povrchem. Potom se podíváme na nový ležácký sklep, kde už jsou nerezové tanky a kde už je všecko vlastně uděláno všechno pro to, aby se ten proces dal automatizovat. Teď se nacházíme v novém ležáckém sklepě, kde máme 26 tanků, každý z objemu 400 hektolitrů, čili 2 várky uvařené na varně se vezou do jednoho tanku. Jak vidíte, tak už je to všechno uspůsobeno tak, aby jsme dodrželi maximální hygienické podmínky. Bylo to přehledné prostě pro manipulaci a tak dále. Samozřejmě nerezové tanky se daleko lépe čistí, umývají, než ty tanky staré, které mají drsnější vnitřní. Pivovar má 2 sanitační stanice. Jedna je pro tu část vlastně, kde jsou ještě kvasnice. Druhá je pro stáčírny, kde už je hotové pivo. A ty sanitační stanice zajišťují jak čištění všech nádob pivovaru, tak potrubních rozvodů. Jednak
kyselou sanitaci, jednak zásaditou sanitaci. A vzhledem k tomu, že pivovar nepasteruje pivo, tak ta sanitace se provádí velice často. Pivovar má taky laboratoř, která odebírá pravidelně nejenom vzorky piva, ale právě i kontroluje kvalitu vlastní sanitace. Tady se nacházíme v prostorech filtrace, kde pivo, které je určeno pro stáčení, se nejdříve musí vyfiltrovat. Jednak na klasickém svíčkovém filtru, kde filtrační médium je křemelina, a jednak pivovar používá mikrofiltr firmy Handmann, který vlastně vyfiltruje pivo tak, že nemusí se potom pasterovat. Naše stáčírna sudů má kapacitu 120 sudů za hodinu. Jsme schopni plnit sudy od 15 do 50 litrů. Jsou zde dvě paralelní linky, nezávislé na sobě, a celá linka je úplně automatizovaná, je obsluhovaná dvěma pracovníky, kdy jeden se stará vlastně o linku jako takovou a druhý přiváží a odváží sudy. Naše stáčírna má kapacitu 10 až 12 tisíc lahví za hodinu. Jako jediná stáčírna v republice jsme schopni stáčet i lahve s drátěným závěrem. Celý ten proces spočívá v automatickém vykladači, pak probíhá mytí v myčce louhem sodným ohřátým na 80 stupňů. Dále se kontrolují lahve na inspektoru, jednak jestli není například vyražené hrdlo nebo nezůstala nějaká nečistota, etiketa třeba, nebo jestli tam není zbytek kapaliny s obsahem louhu. Na to se teda velice dbá a je ta kontrola teda velmi důkladná, aby tam ten louh žádný nebyl. Dále se lahve plní na plniči v 60-pozicovém karuselovém stroji, kde u klasických lahví probíhá uzavření korunkovým závěrem. Lahve s patentním závěrem jdou potom na speciální stroj, kde se lahev natočí, uzávěr se dá na hrdlo a uzavře. Současně proběhne i kontrola kvality uzavření lahve. Takto uzavřené lahve s pivem jdou na etiketovací stroj, kde se nalepí etikety, šáteček a dá se datum plnění a z kterého tanku se to pivo plní. A poslední fázi je uložení lahví do přepravek a paletizace přepravek na paletu.